utkání Vikingů Kopřivnice proti Staré Boleslavi odšpuntoval již ve čtvrté minutě Matěj Brunner, který zachytil nepovedený výhoz Martina Pindáka. V 17. minutě pak za záda kopřivnického brankáře propadla tečovaná střela Honzy Sedláka. Třetí branku přidala Orka po rozehrávce volného úderu, když na konci povedené kombinace po druhé skóroval Matěj Brunner. Domácí se snažili vývoj utkání zvrátit, ale naráželi na pevnou obranu Staré Boleslavy. Čtvrtou branku hostů přidal z rychlého protiútoku Jakub Kárník. Po vyloučení kopřivnického kapitána Honzy Monsporta se Orka prosadila i v početní výhodě. Ve 48. minutě Vikingové neubránili další rozehrávku volného úderu a Robin Havlina přesnou ranou vyhnal Pindáka z brány. Kopřivnice se ale nevzdala a bojovala až do konce. 10 minut před koncem se konečně podařilo překonat gólmana hostů Vojtu Žáčka, když se přesnou ranou trefil Tomáš Kuš. Druhou branku si Tomáš nechal do závěrečné powerplay a vteřinu před koncem zapadla do brány tečovaná střela Lukáše Michny, který upravil na konečných 3-6.